naší školy přišly děti z Loukova, protože k nám teď z Loukova jezdí autobus. A tak k nám začal chodit Zdeněk Karas. Říká, že Vláďův tatínek není Vláďův, ale jeho, protože je u nich a Zdeněk se teď jmenuje po něm. Ale to přece není možné, protože kdyby to bylo tak, jak ten kluk povídá, tak by s Vláďou byli bratři. A to nejsou. Bratry je třeba můj Vojtíšek, ale oni ne. Oni spíš budou nepřátelé. Zdeněk si kamarádí s Pipanem a Čárou a už nám chtěli natlouct. Stopovali nás. Ale jestli se Vládě a Zdeněk poperou, tak Vláďovi pomůžu. Protože už jsem ve třetí třídě připravila jednoho páťáka a na Vláďu se nemá nikdo co vytahovat. Vojtíšek mi dneska odjíždí. Poslala jsem ho pro Hvězdu a on mi přinesl žluté sklíčko. Celá Hvězda takhle mrňavá není. Ale Vojta má štěstí na takový zvláštní věci. Našel už radši klepeto a jednou na přehradě k němu připlaval modrý delfín s výlýma ploutvema. Vojtíšek říkal, že právě na takového delfína myslel a proto mu připlaval. Babička řekla, že je to docela možný, protože když se něčemu opravdu věří a moc se to chce, tak se to splní. Já jsem chtěla, aby mě měl Vojta ze všech lidí nejradši. On mi to sklíčko Hvězdu daroval. Řekni Vláďovi, že za ním přijedu v sobotu. Že to tady musíme nejdřív dodělat. Dědečku! Máš tu návštěvu! Co je? No přišli kluci. Tobě padla? No když už jsou tady. No taky mě bolí ta ruka, co mě do ní rafaják. Před chvilkou, když jsi trénoval stojky ve stodole, tak to tě nebolelo, co? Snad to doděláme, ne? Aspoň první nátěr. Nejdřív ses do toho hrnul, aby si něco pochytil, tak prosím. Ale toho, cik-cak štětkou. Teď už bych mohl jít ven, ne? Chceme jít na kopec. Máme tam tajný sraz. A jak si tu? Tak vy jste domluvený. Tady dvakrát cik-cak, pánové písknou a ty div se nepřerazíš. Ale tati, beze mě to pro chluky nemá žádnou vejšku. Dědečku! Z dědečku přišli Pepan s Čárou, že už máš jít. Tady bude. Ale vaš... To víš, aby mi to teď zasklo, jo? No tak... Řekl jsem. Jestli mu u tebe všecko prošlo, tak u mě bude mít vojnu. Ať pánové nikam nechoděj, když to bez tebe nemá vejšku. Dělej to pořádně, nebo ti jednu střihnu. Naschledanou. Tady ten kousek kuzenýho. Vezmi, Jarouši. Ještě tohle. Děkuju, maminko. Děkuju. Hele, to je vůně, co? Je to vůně. Tak, Klárinko, doufám, že si budeš hezky malovat a nebudeš trápit babičku, slyšíš? Žádný strachy.
My to spolu zvládneme, víš? Jo, Klárko, a žádné rvaně si, holčička. A no, prosím no, no. tě, prosím tě, najdi si nějakou kamarádku. Pořád jenom sami kluci a zrovna ten Vláďa. Ale ano, babi, nezapomeň, že nám házel po voze kamení, což tedy já si myslím je neuvěřitelný. Jo, jo. Počkej, nech to. Tady vidíte, děti, jaký je to rozdíl mít anebo nemít oba rodiče. Nesmíme být na vládu přísní. Kdyby měl vlastního tatínka. Který by mu čas nařezal. Klárinko. Pojď ke mně, pojď. Pověz. Čí pak si holčička maminčina nebo tátova? Já jsem hlavně babičina. Měli byste vidět Ajaxe, co všechno se mu naučilo. Skáče přes klacek takhle vysoko, když já mu neřeknu, nenažere se, nenapije, i kdyby mělo být po něm. Teda žrádu mu dávám výhradně já. No jasně, když mu to řekneš ty, a jak zakokrávi. Náhodou, víš, jak ho mám vycvičenýho. Pro klacek se vytáhne takhle vysoko, ty. Co, zabem mu z ruky. Jsem zrovna. A tobě. To bych chtěl vidět. No tak, si to tu natřít, až odjedete. Pojď. To víš, od táty se toho nedočkáme. Ale prosím tě, babi, nech to, já to natřu, až přijedu. Já vím, co? Já vím. Vezmeme si temperové barvy a namalujeme svůj největší zážitek z prázdnin. Nejhezčí obrázky si potom vystavíme na nástěnku. Vavrušková rozdá čtvrtky. To si myslel o moře. No vidíš. Já jsem byla postavena u babičky. A stavila jsi sama stát? Nezvědám. Kluci, co namalujeme? To teda ne. Stejku, víš, co namaluj? To je dobrý. Řek, že to má být největší prázdninový zážitek, ne? To teda je, soudruh učitel se nemá šidit. Nemůžeš mi to sem dávat, prosím tě. Vojto! Vojto, nikam! Je, pejsku! Pejsku, no počkej, něco ti přinesu, ale neuteč mi. Já ti něco chci říct. Kam s tím jdeš? Pojď sem! Jaro, prosím tě, ty jabka máš. Ale jo, a ty kytky už jsi nařezala. Ješkovi v oči. Tak vidíš. Vojti!
Pojď, pojď sem. Za 5 minut jedem, tak nikam, rozumíš? Snad připravíš o rozum, že tohle nepůjde ani umejt. Tak mi to zůstane. Nic. Teď tě dovedu k mámě, ať si s tebou dělá, co chce. K mámě ne, já to musím zůstat. Ale nevypravuj. Proto jsem se namočil, abych to mohl zůstat. Ty jsi to udělal na schvál? Ano. Jeminko, te. A proč tu musíš zůstat, Vojtíšku? Přece, abych našel psa. Psa? Pro Vláďu, ten jeho umřel, když ho naši nesvezli. No prosím tě, proč by vozili psa? Protože byl nemocný. Vypravuj to pořádně a nesahej na mě. On byl kousnutý tím hadem a musel panu doktorovi. Kdo? Vláďa? Ne, nejdřív na nás mával a potom házel šutrem. Tak počkej, pejska už tkl had, a Vláďa chtěl, aby ho tatínek s maminkou odvezli do nemocnice. No, ale oni by nám zavřeli obchod s kalhotkama, babi. A tak čert umřel. A ty mu chceš sehnat jinýho psa, aby si nemyslel, že jsme špatní lidi. Tak pojď. Proboha, Vojto! Já rupu sem! Ježkovi, oči ty vypadáš, podívej se, vidíš to? Tak a teď toho mám dost, pojď sem. Pojď. Malí děti se nebijou! To nikam nepůjde a pár pohlavků si můžeš dát sám. No, babi, promiň, tohle to... Teď se tohle... postavíš doprostřed kuchyně a počkáš, ne, abych tam měla všechno špinavý. Tak jdi. Já tě jednu, tak... No, tak teď pojedeme v největší dopravní špičce. Z Prahy psa. No, mami, kluk spadne do barvy, my nevíme, co dřív, a ty si vymyslíš takový nesmysl. No, babi, na co potřebuješ psa, když jsi ho nikdy nechtěla, že by honil slepice. No. Teď ho chci. Koupíme psa. Si to vyved. Mám ti pomoct? Ale ne, nech to na mě. Vidíš, pojedeš celý flekatej. Zajednou to neumejeme. Babi, ty je zastav. Můžeš jí něco strčit do výfuku. A co? Třeba z bramboru. Proč? A já se podívám po nějakým psovi. Aha. A že se nestydíš bramboru do výfuku. A bramborou se to ucpe? No. Nebo jim píchni kolo. A to ne. Určitě nemají s sebou druhý. Tak běž, oblíkej se. Stejně to už dneska nespravíme. No, já jsem řekla tátovi s mámou, aby mi dovezli z Prahy pejska. Babi, můžu už být klidnej, viď? Babi, neviděla jsi tady někde to uzený? Ale já se mám čas starat o tvoje uzený. Kam se mohla podívat? Miriam! Je, to je pěkný. Odkud to máš? Až přijedeš, Vojtíšku, tak už tě nebudu posílat pro chleba, abychom ti utekli. Čestný slovo. Ani se ti nebudu smát, že seš hltoun. Vážně. Prosím tě, zrovna teď to jsi nemohl jít u babičky. Ono se mě neopravdu moc. Prosím tě, tak plav. No, dělej.
Nezdá se ti, že tvoje matka proti mně něco má? Jen neříkej, nikdy se nesmířila s tím, že hraju divadlo a Klárka, že je u ní. Nediv se. Babička je ze staré školy. Pro ní vždycky byly nejdřív děti a pořádek a... Ona vůbec neví, co to je mít povolání, domácnost, dvě děti, ten strašný pocit, jedno mít u sebe, druhý u ní. Ale Miriam, jí taky těší to, že máš úspěchy a že ti to jde. No jo. Jenomže vždycky, když na tobě najde utržený knoflík, taky to přejde. Já jsem zvědavá, když si sám budeš přišívat knoflíky. To bylo pořád řečí, jak jsi byl hodně samostatný. Pořád je to naše stará, hodná babička, to musíš uznat. Mami, ale jo. Jak jablko. Tak pojď, ať jo, Aro, prosím tě, dala nám babička nějaký jablka, já na to úplně zapomněla. Dala. V kufru. Dobře, dobře, Radko. No, Klárko, ten žlutý kopec, co pak to je? To je stoch? Ano, ano. Karas. Podívejte, děti, jak Zdeněk pěkně zkomponoval lidi kolem stolu. Tady dvě dospělé postavy a uprostřed chlapec. Ten chlapec, to jsi ty? Ano. Co pak je to za hostinu? To je svatba mý maminky. Hezký obrázek. No, Hanzlík. Hanzlík, ten to zase zaplatil. Tak ještě než skončíme. Otče! Je, pardon, promiňte. Tak už vám je otče vezu. Jste? Ano, ano. Už jdu? Děti, tady bude klid. Ticho, prosím. Už jdu! Alenko! Holky! A, počkej, já... Prosím vás, kdybyste ho takhle... Dobrý den. To je ono? No. Takový mrňavý. Větší už tam neměli. No, abych to uměl držet. Jo, ale táta ti zkazuje, jestli jste v sobotu doma. Co tady dřív nemohl. Dělali jsme spolu podlahu, víš? Co mu mám říct? Ty jsi blbej. Ty jsi šel z toho, jo? Co jsi to řek? No, že jsi blbej, no. Ty. Co se činíš? Já ho zmátím z křečka. Ty, jo? Počkej. Tak já jsem podle tebe blbej, jo? Jo. Ty vypadáš. Co jsi to řekl? Náhodou. To bylo nejkrásnější miminečko na pokoji. A jinak bych řekla, že je celá ty. Ty hloupé. Každý miminko je ze začátku tak trošinku zcvrklejší. No jo, ale... No, podívej se na ty ručinky. Moment. Moment. Mami!
tomuhle vy říkáte začátek školního roku? Mikota, neděla, strnát, samozřejmě. Kdo začal? No tak. Karas. No dobře. Já vím, jste ještě celý zdivočelý z prázdnin, škola teprve začala. Tak pro tentokrát to smažme. Ano? Ale napříště rváčům to jen tak neprojde. Vláďo, no tak co je? Co ty převleky vejpůl dne? No, to ty kovědu ve fraku. No ne, já jenom žereš a nepozdravíš. Spichla, máme pionýra. No ale na předvobě, tak šupi to, šupi to. Máma tady bude, co vidu. Vláďo, prosím tě, nimráš se v tom jak malej. Třeba to není dobrý. Ale jo, docela jo. No je to dobrý. Víte, co se stalo do Lišimu? Našel místo, no, mohl být jako naše cimra. A na něm hejno bílejch, droboučkejch hříbků. Tak jeden na druhým. Říkal jsi to, když je nakládala, byly jich 3 litry. A kde? No, kde? Do Ližení kecálek. Abych tam byl už 4 ráno. Nemyslíš, že bychom potřebovali psa? Já bych se po nějakým podíval. Nevíš o nějakým? Tak já řeknu Maškovi, ať nám vrátí a jak se. Stejně jsem ho koupil já. Jo, a bude nám utíkat zpátky. Je na tátu zvyklý. Chodí s ním na holi. Shut up!
Tiše, tiše! Honzo, Honzo, ještě jednou! Počkej, počkej! A nejdřív prohodíme ty dva čarostřelce. Čáro, pojď. Hladě, proměň se s Čárou. No, pojď. Postav se ke Zdeňkovi, tak? No, postav se ke Zdeňkovi! Tak s ním teda v jednom družstvu hrát nebudu. No, prosím tě, proč? Přece bys nedělal fóry. Láďu, nezblbni, vrať se. Ty to nemá, Vešku! Jo, jde hodně slabší. Proč odešel, nevíš? Proto nebudou nikdy chtít hrát v jednom družstvu.